pátek 7. a v sobotu 8. června proběhly další volby do Evropského parlamentu. Ze všech minulých demokratických voleb jsme si odnesli zkušenost, že v Litomyšli si volí po svém a ani v roce 2024 výsledky příliš nekorespondují s výsledky republikovými. V rámci obcí Pardubického kraje s rozšířenou působností toto město také zaznamenalo největší zájem oprávněných voličů. Do volebních místností se jich vydalo přes 40%. Pokud jde o výsledky hlavních politických subjektů, pak v Litomyšli vidíme dokonce opačný trend, než byl zaznamenán celkově v České republice nebo v rámci Pardubického kraje, kde zvítězilo hnutí ANO 2011 s více než 27% před koalicí Spolu s necelými 22%. Infografika z portálu Seznam zprávy ukazuje, že v Litomyšli naopak dominovalo Spolu a za s odstupem druhým ANO následuje koalice Stačilo a poté Starostové a Osobnosti pro Evropu. Přísaha a motoristé, kteří se v rámci kraje hřáli na pěkném třetím místě, se v Litomyšli museli spokojit až s pátou pozicí. Podobně jako jinde neuspěly strany Vrabela a Rajchla, ale na rozdíl od krajských výsledků se zde přes 5% hranici nedostali ani Piráti.